No, prostě tak. Už je toho moc tady natočeného. Takhle to tu prostě vypadá. Takže. Neužil bych ruku, že bych si chtěl srovnat to srovnání, protože ty je opravdu velká tarantula. Tím dej ruku, ne? Ona utíká, víš, když... Jo? Jo. Máš srovnání s mobilem. Zdeno! Zdeno! Takže zdarec sranec, vítám vás u prvního dílu pořadu Rozšiřujeme si obzory s Vítkem. Dneska se podíváme do Venezuely, řeknu nějaké obecné informace, protože jsem si na streamu všimnul, že hodně mých sledujících má slovní zásobu asi 3 slova a jako s tím já nic neudělám, ale řekl jsem si, že vás zkusím trošku tady vzdělat, protože je to hrozný dneska s tou mládeží. Takže Venezuela je federativní republika, to znamená, že se skládá jako z více států, přesněji jsou jich 23, plus jsou k tomu ještě dva státotvorné celky, jedno jsou ostrovy a jedno je hlavní město. Takže tam je těch států jako hodně, no. A my se dneska budeme bavit o státu Amazonas, který je druhý největší, je rozlohou dvakrát větší než Česká republika a ještě o trochu víc. A že je tam asi 130 až 150 tisíc lidí, těžko se dopočítá, oni běhají po pralesech a tak. Většina té oblasti je pokrytá pralesem. Někde se píše, že to je prej jakože nejvíc prezervovaná, nebo jak se tomu říká, zachovaná krajina. A jako je to opravdu divočina, moc lidí tam nežije a vlastně víceméně je to celý pokrytý pralesem a jediný, jak se tam lidi připravují, tak jsou lodě a letadla. Co je zajímavé ještě, že tam je tam řeka Orinoco, což je jeden z nejvodnatějších toků tam vlastně v Jižní Americe. A z toho Orinoka vede kanál, který vede do řeky Rio Negro, která vede do Amazonky. Tím pádem tyhle ty dvě řeky jsou takhle spojený celým tím vodním systémem, což je takový zajímavý. Je tam spoustu stolových hor a vůbec nikdo tam nechodí. Je tam hranice s Kolumbií, jsou tam Indoši a jdeme se na to podívat. Takže a rovnou se podíváme na stolovou horu Autana, což je posvátná hora tam všech Indošů. A byl to vlastně cíl naší cesty, kterou jsme tam podnikli. Největší město v té oblasti je Puerto Ayacucho. Je to taky hlavní město. A k němu vede normálně cesta, my jsme letěli teda letadlem. Tady to je řeka Orinoco, což je vlastně největší venezuelská řeka. Tohle je letiště. Vždycky, když něco řešíte ve Venezuele, musíte pít tohle pivo, jinak se nikam pořádně nedostanete. Co bylo zajímavé, když jsme tam byli, tak tam byl zrovna Maduro a měl tam svůj proslov, bylo asi, nevím, 14 dní před volbama. A ty lidi mu tam tleskali, volili ho, protože on jim dal zadarmo párek. A ty indiáni, jak jsou jakoby sociálně slabší, tak on na ně hraje a má z nich voliče. Stejně jako třeba u nás jsou indiáni tady v Lovosicích, tak stejně pan Babiš jim dá koblihu a oni mu to, tak úplně stejný princip funguje i tam. Ale byl jsem překvapený, tam byla plná ulice lidí a všichni mu fandili, přitom v Caracasu ho všichni nesnáší. Ale to bylo v tom hlavním městě. Tady ta cena Autana je vlastně den jízdy. Když jsme první jeli po tom Orinoku a pak jsme odbočili na nějakou menší řeku, která vedla prostě někam do houštin. Tady jsme šli potom takový trek na vyhlídku na tu Autanu. A jako byla to fakt. Když člověk vylez na ten kopec, tak viděl jenom prales, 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 prales. A tam je jako spoustu vesniček, jenže ty vesničky se skládají třeba z jedné rodiny a dvou baráků, nebo ze třech rodin a takhle. Pak dál bohužel bylo málo vody, chtěli jsme jet až na Lago Leopoldo, což je takový tam prostě jezero, který bylo objevený až někdy v roce. Tam jsou fakt místa, které byly objevené až teď třeba před, já nevím, 30 lety nebo tak. A asi spoustu míst, kde nikdo ještě nikdy v životě nebyl. Ale my jsme jako zase tak hluboko nebyli, ono se dá potom jet až úplně daleko. A tam jsou zajímavé stolové hory. Určitě bych to právě, že hodlám to uskutečnit tyhle výpravy ještě. Je tam dohromady, já nevím, teď bych kecal, ale určitě 17 kmenů. Všichni mají jiné jazyky. Co je to zajímavé, tady možná bude zajímat někoho z kanálu, že tam užívají
to JOPO, vlastně tam je největší tradice toho. Točil jsem o tom video, fetujeme s Vítkem JOPO, amazonské šňupání. A tam jsou asi dva kmeny, který to jako normálně používají. Stejně tak tady u těch, co jsme byli, tak ty to taky používají normálně každý týden. Celá vesnice, mají tam šamana. A nevím, děti to mají někdy od 15. Třeba tady ten člověk, co teď s náma šel, tak byl na tom JOPO. On říkal, že na tom je jako zvyklý, nedal si toho moc, ale šli jsme na výlet a on říká, že na to jako je zvyklý, že mu to nic nedělá. Takže tak. A jinak jako ty Indiáni jsou fakt zvláštní, oni jsou všude jiný, prostě úplně jinačí než třeba ty bolívejský, což je jasný, ale i jiný než ty, co byli na tom Darengapu, což je jasný. Co se týče potravy pro Indiány, tak co jsem byl překvapený, jelikož říkají, že to je jakoby nejvíc konzervovaný a tak, tak jsem neviděl skoro žádný zvířata, jo. Žádný kajmany. Takže nejvíc, co žerou, tak jsou ryby, když ulovějí, ale že tam nebyly jako v lese savci. Je tam takový ty prasata jsme jedno potkali, pak jsme potkali tarantule, pak ty slepý delfíny růžový, ty jako jsou často ve vodě, ale jinak jako bylo to dost mrtvý, no. Jako málo ptáků, málo papoušků, málo všeho oproti ostatním pralesům, kde jsem byl. Ale jinak to fakt byla divočina. Někdo říkal, že ty Indiáni to sežrali, ale ono tam zase těch Indiánů tolik nebylo, tak nevím, čím to je. Jinak tam jako žádná těžba dřeva nebo takovýhle věci se nedějou. Je to fakt jako divočina, no. Takže co jsme jedli nejvíc, tak byly ty ryby. Oni pěstují ještě juku, to si ještě podíváme na to tady za chvíli. A vlastně vždycky se dopravují na lodích. A pokud se chtějí dostat do toho města, tak musí prostě jet den na lodi, no. Takže spousta lidí tam třeba nikdy ani v tom velkém městě nebyli nikdy. Někteří tam jezdí zase pořád normálně do školy a takhle. Je to takový zajímavý, no. A pak tam samozřejmě jsou vesničky, do kterých se dá dostat jenom letadlem. Oni jim na to vláda přispívá, aby se tam dostali ty Indoši. A tady jsme šli takhle, takový trek, to bylo zajímavý, že jsme šli takhle vodou. Tam byly právě ty tarantule potom po cestě. A teď už se podíváme tady na rituál JOPO, to si můžeme zase zopakovat, co to vlastně je. Jsou to semena z bobovité rostliny. Přímo to tam rostlo šamanovi za barákem. Je to natočený ve videu, který jsem o tom točil 3 dny pod kořenem. A tady to už je šaman, který to drtí. To semeno se první z něj udělá taková směs, nadrtí se to. A následně se to nasálně inhaluje. Tady si to dávali s ním Venezuelci, já jsem to odmít, protože neměl jsem je rád. A přišel mi to takový špatný ceremoniál. Každopádně můžete vidět, jakoby, jak se to připravuje na to ta sada. Jak to prostě v praxi funguje, nadrtí se to na této podložce a potom to šňupou takovým turbem. Takže určitě to bylo jako zajímavý vidět, protože já jsem s tím měl první zkušenost mimo tuhle oblast, ale s týpkem, který tam jezdil. A vlastně jsou dva typy těch Indiánů, kteří to užívají jinak, ale takhle to užívají tyhle. Já teď nevím přesně, co to je za kmen, takže bych kecel akorát zbytečně. Každopádně tam to má vybudovanou jako normální, jako jinde ayahuasca, tak tam je tady ta tradice, jenže turisticky lidi to prostě neznají. Já jsem to taky do té doby, než jsem se k tomu dostal, tak jsem o tom nikdy ani nečet, takže určitě zajímavá věc. A taky zajímavá věc třeba na vyzkoušení, kdybychom tam znova zavítali do těchto končin. Já to stopro mám v plánu, protože to je větší divočina, přijde mi to zajímavější než paralesy v ostatních zemích, kam budete prostě, kde to je turisticky prochozený. Tohle je fakt víc takový expediční, no. A co dál k tomu, jako co si myslím, tam je problém, že jak tam je hranice s Kolumbií, tak tam jsou hrozný kontroly, ono to je všude ve Venezuele a tady to je ještě vyhrocený. A ještě jak tam byl Maduro, tak furt buzerace oni nechápou prostě, že tam někdo jede jen tak na výlet. A čet se mi o nějakým tom českým cestovateli, co tam jezdil fotit, takže tam po něm stříleli kdysi, ale to už je delší dobu, protože tam samozřejmě vládnou tady ty kolumbijské jednotky. Tady v té oblasti přímo není moc zlata, ale vlastně celá ta oblast je tam prostě zlato a všechno možný, takže oni tam operujou, no. A hlavně to jsou tam hranice, takže oni převážejí různé věci, no. Ať drogy, zbraně, nebo jenom jídlo a tak. Druhá věc je, že ty Indiáni tam mají nějakou autonomii, takže oni jsou docela v pohodě. Je to různý a nikdy jsem zvědavý na to, jak to bude hlouběji v tom pralese. Tam se dá jet vlastně lodí, to třeba cesta na 14 dní a dojedete až téměř k pramenu Orinoka a tam je hrozně zajímavá stolová hora, na kterou se určitě chci podívat. To není jako Roraima, to je
Dobrodružo. No a tady se můžeme podívat na jejich obydlí, samozřejmě nevím, jak se jmenuje. A tohle je jejich oblíbený pokrm, což je jakoby chleba z juky, jmenuje se to. Ty vole, teď mi to vypadlo, jak se to jmenuje. Teď mi to vypadlo, kasava. Kasaba. A oni z toho dělají potom ještě chlast, že to kvasej. A juk, tady tu jsou ryby, to tam žerou nejčastěji rybky. Tohle je místní indiánka. A tohle to je znovu ta kasava. To je prostě takový jakoby chleba z juky. Člověk se toho přežere, ale nic jiného tam prostě není, no. Oni dělají téměř všechno z juky. A tady se budeme moc podívat na další pokrm, který jsme tam vyzkoušeli, nebo aspoň já po první životě jsem papal. To je tarantule, no. Tarantulka, ty tam všude byly kolem cesty, když jsme šli, tak oni vždycky se samozřejmě báli, ale bylo jich tam dost po cestě vidět. A tady se na ně můžeme podívat znova. Tarantula asada, neboli pečená, no. Pečená tarantulka. Tak to bylo takový zajímavý, že jsme to ochutnali. Já jsem to někdy dřív teda nejet. Takový protein, no. Nebylo to špatný. Celkem mi to chutnalo. Jinak jsme tam, dá se říct, docela trpěli hlady. Protože co jsme neulovili, tak to nebylo, takže byly jenom ryby, jenže jak tam bylo hodně lidí, tak to byl problém. Takže tak, no. Moc zvířat tam nebylo, to jsem byl docela takhle překvapen. Ale jinak to bylo úplně super a těším se, jestli se tam podívám ještě někdy znova. A prozkoumáme tuhle oblast trošku víc. Ale jinak, když srovnám životní úroveň těchto indiánů a těch, co byli třeba na tom Daringapu, tak na Daringapu se měli o hodně líp, celkově tam měli vyspělejší zemědělství a víc zvířat z toho pralesa, víc co jíst a celkově působili jako vyspělejší civilizace, bych to nazval. Co je pěkný, jako téměř ve všech tady těch státech, jako určitě ne, třeba v Brazílii ty indiány dost kosí, nevidím jako do pozadí, ale že jim pořád dávají nějakou prostě nezávislost a zároveň jim pomáhají. Aspoň v té Panamě jim prostě vozili jídlo, to samý tady, nějakým stylem jim dávají letenky zadarmo a tak, protože jinak by se tam vůbec nemohli, to jsou prostě drahé letenky i pro všechny, i pro zahraniční turisty, pro Venezuelce, ale ty indiáni to mají jako zadáčo a dávají jim nějakou potravinovou pomoc, jako nevím přesně jak to je, ale zatím takový je můj jako pohled na to. No a zas na těch indiánech je hezký to, že oni si dokážou vyndat tu rybu a vypěstovat juku a přežít i tak. Oni mají úplně jako jiný myšlení, furt vysmátý, furt úplně v pohodě, ty co nás tam vezli, to byli úplně prostě takový pár, oni byli pořád se jenom smáli a i ty děti prostě, to bylo krásný vidět, jak jsou prostě jiný, no, než naše bílí děti, co jedou s tabletem. Tyhle taky sice měli někdy v ruce tablet, ale oni prostě úplně jiný svět, no. Celkově mentalita indiánů mě fascinuje, protože je totálně odlišná, takže když potom někdo říká, že jsme všichni stejný a že jsme rasisti, tak je to prostě nesmysl, protože jsme prostě jiný. To neznamená, že někdo je lepší nebo horší, ale rozhodně stejný nejsme. No a tady to ještě, tenhle ten pohled, jako, ten se nedá okoukat, tam to bylo vždycky ráno, pěkně v mlze, člověk na to čuměl, my jsme tam spali jako dvě noci asi jenom, nebo tři možná. A bylo to prostě, to místo mělo úplně krásnou energii za mě, fakt to bylo super. Tady si můžeme podívat na mistra rybáře v akci. Podívejte, jak je krásně oblečený. A tu rybu jsem našel já a já jsem ji zahnal do té díry. Jsem ji totiž natáčel, ona tam utekla, tak jsem to řekl a on ji potom ulovil a měli jsme večeři, jinak jsme nežrali. A to myslím jako zcela vážně, no. Takže se můžete podívat na, důležité jsou ty ponožky určitě. A můžete se podívat, jak to jede. No, tak. Jo, zaber. A je venku. Takhle se rybaří po indiánsku. Není to nic složitýho. Pak jsme chtěli chytit, já nevím, jak se to jmenuje, puj puj, to je takový prase, který umí plavat. A oni ho akorát sekli mačetou do hřbetu a uteklo do toho, no. No, takže koho by to víc zajímalo, tak se podívejte na díl 3 dny pod kořenem, tuším, že se to jmenuje. A koho zajímá Jopo, což je tady, můžete vidět ten ceremoniál, tak o tom jsem natočil video, fetujeme s Vítkem. Amazonské šňupání.
A pokud byste chtěli třeba o dalších státech, takhle ve Venezuele, nebo se vám tady ten pořad jako líbí nějakým stylem, tak napište do komentářů, dejte like, zvoneček si zapněte, pokud máte nějaké připomínky, nebo vám něco schází, nebo byste to chtěli jako podrobnější. Podle mě to stačí takhle polopatě, zase netřeba moc informací. Díky všem Patreonům a členům kanálu, kdo jste si nevšimli, můžete tady zapnout členství a malým příspěvkem podpořit tuhle tvorbu. Díky moc. Takže tohle video je nevhodné k monetizaci kvůli zobrazení nebo diskuze o užívání, nákupu, výrobě, prodeji či hledání drog nebo pomůcek pro aplikaci drog názorným a podrobným způsobem. Ano, poděkujte mi, že jsem vám ukázal, jak se aplikuje JOPO v přirozených podmínkách a jak na to vypadá zařízení. Bohužel došlo kvůli tomu k demonetizaci. Což zas tak nevadí, ale já mám vyzkoušený, že když mi to zkontroluje ten YouTube a demonetizuje to, tak to potom nikomu neukazuje. A když sám řeknu, že tam jsou ty drogy, tak to ukazuje, ale mě to nějak nenapadlo. Tak jenom abyste měli přehled, jak skurvená je prostě činnost tvůrce, pokud chce tvořit a chce to někomu ukázat. Ale jiná platforma bohužel není, takže jenom tak si stěžuju, protože to teď tady renderuju znova. Takže se mějte hezky a zdarec. Ty hnusnej, zasranej čuráku. Víš, co to znamená, Bobe? Oh, ne, Doreen. Nechci sranit, Doreen. Nechci. Nechci sraní. Nemůžu. Já nemůžu žrát tvý sraní. Naseru ti do huby, Bobe Coyle. Oba dva to chceme. Nezapírej to. Nechci. Neser mi do huby. Neser mi do huby. Oh, jo, naser mi do huby.